pokud teďko nestihnete ten přejezd, tak je to bez penalizace. Díky. Kamera běží, blondýnka tady je pěkná, Petr Vohár a David Kašpar, Furt Sport Team, přijeli na slavnostní startovní rampu, kde budou odstartovány do 20. závodu Škoda týmu, který se koná při příležitosti 20. srazu Škoda týmu v Běšinech. Takže pánové Kašpar a Vohár 5, 4, 3, 2, 1, prosím start. A někde slyším, pánové, pozor, někde slyším sireny. Kam? Tady prezimuje buď sanitka, nebo nějaké rychlé vozidlo. Asi vole, nevím, jde do kolem dolů. Jde. Ale mě ne? Sanitka je lacinovský, jo, ale ale bás tady, my máme prodejnu, je? Teď to jak, vole, já jsem hledal. Mám kam teď, vole. Je, klidu. Tohle žítě. No, kam? Nejde to. Teď si přijel s Márou, ne? Včera. Jo, to je. Petr Vohár a David Kašpar. Teď čas na to